Podpora od táty dorazila dnes ráno a o pár hodin později přišla i moje výplata. Celkem 23 000 korun, které mě a moje malé musí provést celým měsícem. Možná to není moc, ale každá koruna musí mít své místo. Začínáme účty. 5 000 korun za nájem dvoupokojového bytu v Praze, 3 000 korun za energie, 1000 korun za internet a 1200 korun za Netflix. To je dohromady 10 200 korun pryč hned ze začátku. Pak jdeme na výdaje. 4 000 korun za jídlo, 300 korun za pleny a další drobnosti. 1800 korun za dopravu a 5250 korun za večery venku. Protože být mámou neznamená přestat být sama sebou. To máme 11 350 korun. A nakonec úspory. 100 korun na horší časy, 900 korun na Vánoce a 2900 korun do mého máma fondu. Nechty, vlasy nebo prostě něco, co mi připomene, že jsem pořád člověk. Celkem 3900 korun stranou. Pokud jsi taky máma, která počítá každou korunu, ale i tak se snaží trochu žít, napiš do komentáře máma a pošlu ti odkaz na svou šablonu.